chtěla bych vědět, jak je to daleko s tím seřebištěm. Šla jsem se svým vnukem takhle na procházku a na první seřebiště byl nějaký člověk, ptal se dva lidi, ptal se, co to je tady, jak se to tady jmenuje, tak jsem říkala jako jo a co byste potřebovali. A on říkal, já jsem majitel a já jsem architekt a já jsem říkala, to je dobrý, takže už tady bude nějaký to zdravotní zařízení. V žádném případě tady zdravotní zařízení nebude. Tak se ptám, co je pravda. Tak pravda je takové, že zastupitelstvo města, teď si pamatuju, prodalo panu doktorovi Matouškovi tento pozemek za účelem vybudování zdravotně sociálního zařízení. Nic jiného. Ne, to není pravda. Co tam je? Protože jsme prodali bezpodmínečně, přestože jsme požadovali zákony, nikdy jsme žádný dostali, protože jsme prostě jenom prodali zuby. Na cenu, která byla velmi, velmi sporná a velmi nízká. Tak, to je žádná složitá diskuze. Já bych jenom řekl, že jsem paní Soferová přitom nebyl, ale navrhoval bych, aby jsme takovou závažnou věc, třeba probíhli závažný trh, aby jsme ho skutečně prověřili a doporučili pane tajemníku stanovisko majitele a s nějakým harmonogramem třeba. Já myslím teda, že v zápise z rady bylo, že se rada města už projektu vyjadřovala, stále čekáme, kdy budeme mít na zastupitelstvu tento bod projednání, abychom se vyjádřili jako zastupitelstvo kvůli, protože si myslím, že to je přesně ten okamžik, který spadá pod to usnesení, které tady zmiňoval pan tajemník, že pro územní nebo stavební řízení prostě se město jako zastupitelstvo k tomuto projektu musí vyjádřit, takže myslím, že už teď něco vidět museli. Paní Soferová, na vás dotaz odpovědám toto, že zatím průběh jednání, které s majitelem Matouškem doktorem, a to je PHDR, nejsou výber, že jo? Tam je to potřeba rozlišovat, to je absolvent filozofické fakulty. Tak nejenom, že pořád mluvím o tom, že tam bude zdravotnické a sociální zařízení, ale dokonce už jsem pane tady byla doručena na stavební úřad. Já tam je opravdu s vámi mluvila, co vám říkala. Jako dokumentace. Asi těžko tady budeme na to. Já na to neumím zareagovat. Ale co my víme, tak ten pan Matoušek žádal už myslím, že Černošice ho stanovisko do územního plánu k zařízení, které v poslední podobě má nějaké územní řízení, je takové, že jsou tam patra sociálního a sociálně zdravotního bydlení a dokonce jsou dvě patra LDN, čili lůžka dlouhodobé nemocní. Na každém patře je sesterna, doktor a řízení lékárny snad je projektovaná, takže je to opravdu jako sociálně zatížení. Já jsem teda byl jako v této pozici informován o tom, že pan majitel je s pojišťovnami, je to poměrně pro něj před začátkem toho business plánu prostě vůbec všech těch souvisejících činností vůbec vyrobovat to financování, takže jsem byl informován, že dopadlo to nějakým pozitivním způsobem ty pojišťovny a proto mohl zadat ty dokumentace a Černošice byly zmíněný náš stavební úřad a pan Petr Šenter. Já jsem zhruba před dvěma roky napsal panu Matouškovi na dvakrát, po druhé reagoval. Měl jsem zájem o to, aby mi v tomto vznikajícím zařízení rezervoval pokoj nejdříve pro mou matku a posléze pro mě. Odpověděl mi, ten dopis mám k dispozici, že se to zařízení v roce 2018 začne stavět. Jenom to tak nechává ve vztuchu, tuto informaci. Nevím, jestli to dostanu. Ale můj zájem o pokoji trvá. Jestli bychom nemohli jako vylobovat zastupitele nějakých přednostní a spokojení. Podaná. Protože ano,
je. Já to říkám taky kvůli tomu, že se děsím, až tam budou ty auta po naší ulici jezdit. Takže kdy to bude? Jestli to bude, až už budu úplně hodná, nebo až ten nečí. Když jste právě dělali ten projekt, ten režim provozu pro zařízení je nastaven tak, že tam oni si budou sami prát, budou tam mít kuchyň, nebo jak to například? Ne, ale to jsou věci, které potom mají dopad na okolí, že? Protože kdy tam nebude kuchyň, nebude tam rádelna, to znamená, že několikrát za den tam bude probíhat doprava, zásobování. Jo, je to režim, který právě si to, co zmiňuje paní Sokurová, ovlivňuje ten nejblíže bydlící lidi. Jo, protože kapacita těch komunikací, to znamená, že se je omezená, tak je potřeba vědět, jakým režimu to zařízení bude fungovat. Si myslím, že tohle se přesně už by mohl nějakým způsobem se to uchopit ten výbor a mohl by se třeba si na dokonce bych navrhoval, aby pan doktor Matoušek byl na příští jednání zastupitelstva přizván. To vůbec nebere, jak myslím. To není hrvnou na to. Tak bylo by to i věc o zájemku, že to by moc velké detaily, to je jako věc. To byste mohli taky dávat do stanoviska, kolik návštěv tam může jezdit. Ne, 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 to není pravda. V okamžiku, kdy ten režim bude nastaven tak, že když si navedete, že jste tam napočítali, jsou tam tři podlaží pokojů s kapacitou 200 lidí, pacientů. Asi 80. Já nevím, já se ptám, já jsem to projekt jako, kde jste ho viděli. Já si to nebo tak vlastně když je tam radénka, když je můj otec prostě na radénce byl, nevím, jak ten tým, jak prostě ty pacienti jsou ve špatném zdravotním stavu, kolikrát se jim, já nevím, to už několikrát za den musí přelíknout. Takže toho práva, jenom když si tohleto představím, z těch sloužkového oddělení je prostě tolika. Že prostě si myslím, že ten provoz minimálně tohoto typu tam bude mnohem větší. Pak budou muset několikrát za den dopravovat jídlo, jestli tam nebudou vařit. Zásobování další. Rozumím, ale to by tady nemohl fungovat žádný objekt, když jsme tady bytovou výstavu. Počkejte, pane, to jako nediskutuji. Je tady věc, která by se měla objasnit. No, tak je objasnit. Máme chránit lidi bydlící v okolí výstavu budoucí. Nechceme, aby vznikaly nějaké třenice. Tak proto se na to ptám. A my jako zastupitelé jsme povinni lidi ochránit. To znamená dát takový podmínky, jaký třeba provoz může dát, nebo určit trasu, kudy ty auta budou jezdit, kudy bude jezdit zásobování. Třeba si velmi Nerudova ulice má průjezd zakázán. Naše ulice na Radosti to tež. To znamená, se to rozpadá do ulice Tržní, škoda jak paní Sokurová, proto se na to ptám. Jasně, ještě si můžu doplnit, já jsem mluvil s řadou lidí, svých nastavníků, kteří neustále berou za jistotu, že toto tady vznikne a bude to občanům sloužit. A já si uvědomuju, že vlastně, já nevím, jak to bylo, to má 2-3 roky, že vlastně za ty 2-3 roky vůbec nejsou o tom žádný, ale totálně žádný informace. Tady jsou informace o to, že něco bude, že město prodalo pozemek a to je tak všechno. Vlastně se o tom neví vůbec nic. A vždycky potom je taková nějaká malá zmínka, že to nějak probíhá, že to možná bude tak dále. Já si myslím, že je to jedna z největších staveb, která by tady vznikala do posud. A potom ty informace teda fakt nejsou téměř žádné. No, můžu na to odpovědět, takže novina, že pan Matoušek občas nějakou informaci dal, jaký je asi jeho postup. Ale město nemá žádné informace, ale to není město. Čili to, co nám pan Matoušek dal, si myslím, že se přetisklo do novin. A to jsou všechny informace, co jsou tam. Je to věc veřejného zájmu. Já si myslím, že snad ty informace nějak pozbírat, to doteďka máme a prostě na příští nemusí to být to, že se budou vás nesmyslný požadavky, ale prostě má se to usměrnit tak, aby prostě lidi, kteří mají rodinný dom v nejbližším okolí, to znamená ulice tady Ukrytu, Nerudova, Tržní, Na Radosti, Plavskýho a Bratrská, pravděpodobně
byť nebyly nejvíc dotčený, tak aby byly ochráněny tím, že prostě tam nebude nadměrný provoz. Jako není to nic proti ničemu, já se ve svý pracovní práci normálně potýkám, že se to nastavuje, tak proto to chci, aby jsme se zasadili do ochranu svých lidí. Já jsem jenom odpovědal panu Schoenfeldovi na to, že v průběhu 3 let nebyly žádné informace. Teď se něco děje, to máte pravdu. Ale ty 3 roky byly informace o tom, ty informace neustále se cyklily, tam se neustále opakovalo to samé, já si to nedělal, že jste nám přijde řečeno, já mám obavu z toho, že nepřišli. Hledajte, já bych navrhoval komuto, já si vím, že jsem se dobré cíli. Tady platí zákony nějaký, ne? Vladimír, padly tady nějaký... Vidíš, jako kdyby si mohl komatušek dělat, co chtěl. Počkej, já nedělám nic. Padly tady nějaký... Budu srdce křičet na tebe. Padly tady nějaký návrhy, ty návrhy jsou podstatněné. Pan tajemník zaznamená do záznamu, že na příští jednání zastupitelstva bude tato záležitost řešena takto, že bude zpracována informace, aby byly ty relevantní informace. Eventuálně někdo říká, že ne, ale já tvrdím, že by to bylo dobré, ať se sem ten investor pozve a na nečekané dotazy, které my nevymyslíme, odpoví. Tím to může být uzavřeno.